No, první jsem byla zaražena, protože jsem to vůbec nečekala a nemůžu říct, že bych byla šťastná, nešťastná, byla jsem překvapená. A takový ten pocit, takový ty nervozity, ten přetrvává do dneška, ale bylo to jako obrovské překvapení a teď, když tady sedím, tak jsem hrozně ráda. Já si myslím, že pan Kraus je jako počasí, protože a v tom je to hrozně pěkný, jo, že očekáváte slunce, přijde bouře a naopak, takže vůbec nevím. A o to zase bude takový variabilní, jo, takže nevím. No, já bych se ho zeptala, jestli se mu nestává, třeba nezdají takový sny, že třeba mu nepřišli hosté, nebo že najednou nemá co říct, anebo že tady nejsou diváci. Jestli vůbec má nějakou takovou noční můru. Mně připadá, že vůbec ne. Teďko s váma vůbec ne. Já jsem měla, když jsme jeli teď autem a stáli jsme v zácpě, tak jsem měla trému, že přijedem pozdě. A já všude chodím o 2 hodiny dřív, takže pro mě to bylo nejhorší stres. A teď už se cítím fajn. Těším se. Děkuju.